Dobré poledne, dámy a pánové, vítám vás u debaty diskuzního pořadu prvního programu vaší, tedy České televize. Ve studiu vítám předsedu vlády, předsedu Občanské demokratické strany Václava Klauze. Dobrý den. Předsedu sněmovny parlamentu, předsedu České strany sociálně demokratické Miloše Zemana. Dobrý den. Místo předsedu vlády, předsedu Křesťansko-demokratické unie Československé strany lidové Josefa Luxe. Dobrý den. Místo předsedu vlády, předsedu Občanské demokratické aliance Jana Kalvodu. Dobrý den. Miroslava Grebeníčka, předsedu Komunistické strany Čech a Moravy. Dobré poledne. Dobrý den, pánové. Prosím. Dobré poledne, pane kolego. Příjemnou poslední listopadovou neděli, dámy a pánové. Historicky první české senátní volby jsou od včerejška minulostí. Známe všech 81 členů horní komory parlamentu. Víme, že zvítězila stávající vládní koalice. Víme, že nejvíce senátorů má Občanská demokratická strana. Po neúspěchu v prvním kole stala z mrtvých sociální demokracie. Je znám prokazatelný úspěch Luxovy a Kalvodovy strany. Zaznamenali jsme rovněž dva komunistické senátory. Známe počty, ovšem východiska do dalších dnů české politické reality tak jednoduchá nejsou. Zda tomu tak je, potvrdí či vyvrátí naši dnešní hosté. Ačkoliv 35% volební účast v prvním kole považovali téměř všichni za nejhorší možnou, ve druhém kole se nezájem voličů o Senát projevil ještě výrazněji. Ani ne třetina oprávněných voličů tedy rozhodla o tom, že v Senátu zasedne 32 zástupců ODS, 25 sociálních demokratů plus touto stranou podporovaný nezávislý kandidát Richard Falbr, 13 senátorů KDU-ČSL, 7 zástupců ODA, 2 komunisté a jedním senátorem bude zastoupena mimoparlamentní demokratická unie. V porovnání s červnovými volbami do poslanecké sněmovny si všechny čtyři hlavní strany výrazně polepšily a naopak ve sněmovně třetí nejsilnější komunisté získali v senátu pouze 2 křesla. ODS uspěla hlavně v Praze a ve středních Čechách, sociálním demokratům patří Ostrava a jihozápadní Čechy, lidovci jsou nejsilnější ve východočeském kraji a na jižní Moravě a ostrůvky úspěchů ODA jsou roztroušeny po celé republice. Takže pánové, to jsou čísla, která jsou nezvratná. Volby skončily před chvílí v podstatě a už jsou zde první komentáře a první otázky. Ta otázka základní se zdá být tato. Kdo tyto volby vyhrál? Numericky ODS samozřejmě. Morálně prý KDU, ČSL a ODA. Také se říká, že vyhrála koalice. Ale jaká koalice? Vládní koalice? Nebo koalice KDU, ČSL, ODA, ČSSD za hlasité podpory komunistů? Pánové, kdo tyto volby vyhrál? Pane premiére, vy jste na špici, vás oslovím první. No já se nebudu prát o to, kdo tyto volby vyhrál. Já myslím, že volby byly cenným testem relativní síly jednotlivých politických stran. Pokud někdo měl získat nejvíce hlasů a nejvíce mandátů a nejvíce senátorů, tak to ODS byla a já musím říct, že ODS vyhrála zatím všechny volby, kterých se od svého založení zúčastnila, což je také pravda, kterou bychom si měli říci, ale já myslím, že hlavně jde o to, že dvě kola nám řekly něco úplně jiného. První kolo skutečně bylo referendem o tom, jestli si voliči, občané této země přejí tak zásadní napadnutí polistopadového trendu, jaké předvádí sociální demokracie spolu s komunistickou stranou, anebo jestli si to nepřejí. Já myslím, že první kolo dalo jasnou odpověď na tuto otázku. Druhé kolo už bylo něčím jiným. Druhé kolo už bylo tím, že tato první otázka byla zodpovězena a teď už šlo o relativní sílu politických stran. Já myslím, že to druhé kolo tuto relativní sílu ukázalo, takže já nemám, co bych namítal. Já myslím, že to tak dopadlo, jak to asi dopadnout mělo. A musím trvat na tom, že se stoprocentně splnil můj odhad z minulého týdne. Na druhém místě ČSSD, pane předsedo. Já bych nechtěl napadat žádnou politickou stranu a nechtěl bych ji obvinovat z ohrožování polistopadového vývoje. Chápu to jako sice nechutný a účelový, ale přesto pochopitelný předvolební útok. Ale domnívám se, že je po volbách a máme srovnávat reálné programy, reálné hodnoty. A všude ve světě existuje diference mezi sociální demokracií a konzervativní stranou. Já respektuji, že tyto volby vyhrála koalice. Stejná koalice, jaká je v poslanecké sněmovně. Respektuji a jsem tomu rád, že tyto volby vyhrála demokracie
Protože si myslím, že občané dali přednost jisté rozrůzněnosti politických stran. Nedomnívám se samozřejmě, že by se v Senátu vytvořila jakákoliv koalice nová. A domnívám se, že sociální demokracie získala v Senátu dostatečný vliv, aby mohla předkládat rozumné návrhy a diskutovat je se všemi parlamentními stranami bez výjimky. A pokud jde o ty odhady, já jsem nikdy netvrdil, že sociální demokracie skončí jednociferným výsledkem. Tento odhad jsem slyšel z jiné politické strany. Domnívám se... Pane předsedo, promiňte, to už jste řekl včera a bylo by zajímavé ještě říct, které. Z které strany? Ze strany Interview pana ministerského předsedy v Lidových novinách. Co vás vedlo, pane premiére, k té úvaze? Já musím tvrdit, že to není pravda, abych nepoužil hrubšího slova. Není to pravda, nikdy jsem nic takového neřekl. A je to stý či tisící případ, prostě zcela věrolomného obracení věcí. Dobře, čtenář, který si přečte jinak málo čtené Lidové noviny, v poslední větě tohoto interview tam tu větu najde. Ale já bych byl spíš proto, protože si myslím, že politika se má, pane redaktore, také občas dělat s úsměvem. A já bych byl pro klidnou a věcnou diskuzi, takže dovolte mi úsměv. Z hlediska kritéria, které samozřejmě není příliš důležité, to znamená počet let jednotlivých senátorů, tyto volby vyhrála sociální demokracie, protože u ní je 112 let a u ODS 106. Ale plně uznávám, že to není kritérium důležité. Je to dáno tím, že sociální demokracie zvítězila především v těch volebních obvodech, kde je šestiletý mandát. Třetí místo, pan Lux. Já bych chtěl poblahopřát všem vítězům, protože jak se zdá, vítězuje mnoho. Ale současně bych chtěl poděkovat voličům, těm, kteří volili kandidáty, které my jsme podporovali, společně s ODou, protože si myslím, že je to úspěch, o něch našich 13 kandidátů je 16% a je zřejmé, že politika pravého středu u nás prostě posílila. Ale chtěl bych poděkovat všem voličům, protože dle mého soudu voliči v těchto volbách onu zkoušku z demokracie prostě zvládli. A zvládli takovým způsobem, že potvrdili tuto vládní koalici, protože si přejí, aby tady pokračovala, necítili potřebu měnit vládu a současně také řekli, že nechtějí posílit nějakou politickou stranu takovým způsobem, aby byla jedinou dominantní. A myslím si, že tento výsledek těchto voleb je určité potvrzení, určité stability politického spektra. Já se vás speciálně zeptám, pane Luxi, která koalice vyhrála? Jednoznačně vyhrála tato vládní koalice, ale když už jste tady načal onu koalici proti ODS nebo proti Klausovskou, tak jak se říkalo nebo psalo, já bych si k tomu dovolil vyslovit můj osobní názor. Já jsem přesvědčen, že tento stav nebo tyto důvody k těmto větám vyprovokovala určitá, dle mého názoru, chybná strategie našich přátel z ODS v těchto senátních volbách. Protože ona strategie byla založena na dvou věcech. Za prvé na střetu, dle mého názoru, na umělém střetu dvou stran ODS a sociálních demokratů, na umělém vytváření tohoto střetu s tím, že jedna volba je volba dopředu a druhá volba je volbou nazpátek. A druhý chybný předpoklad dle mého názoru byla skutečnost, že jsme nebyli schopni v rámci koalice se dohodnout na společném postupu v těchto volbách. Ne naší vinou. A tím se vlastně ODS postavila proti všem. Ne, že by ty ostatní se postavili proti ní, ale ona se postavila proti všem. A myslím, že tento chybný předpoklad této volební kampaně prostě nese také důsledek. Důsledek je v tom, že ta realita prostě není taková. Realita je prostě pestřejší a lidé si, dle mého názoru, jednoznačně nepřejí výměnu vlády, protože tady nevidí nějakou jinou alternativu. A proto potvrdili většinu vládní koalice a je to velmi dobře. Ale současně je zřejmé, že si většina lidí u nás prostě nepřeje svěřit budoucnost této země do rukou jedné strany, v tomto případě našich přátel z ODS. Pane Kalvodo? No tak po spokojených prohlášeních všech dosavadních vítězů se přidám také, protože ukažte mi stranu, která v druhém kole měla 100%.
ale to přispívám k tomu humornějšímu rázu této debaty. Bezesporu zvítězili kandidáti podporovaní vládní koalicí. Já nemůžu než vyslovit uspokojení nad tímto faktem, nad docela rozhodujícím početním poměrem senátorů za vládní koalici versus za opozici. Chci ale říci, že zvítězilo ještě něco jiného, a to je princip respektu k různosti, k politické různosti, chcete-li k pluralitě politických stran. A to je skoro stejně významný signál jako vítězství vládní koalice. Tady se přece provozovaly dost dlouhou dobu různé opojné mocenské myšlenky na to, že malé strany jsou něco a priori špatného, občas podlého, protože nepatřičného, překáží to v různých ideologiích té či oné barvy. A zapomínalo se, že nejen naše ústava, ale vůbec ony listopadové dny znamenaly také ano politické četnosti, různosti, pluralitě, protože v tom je záruka demokracie krom jiného. A tyto volby nepochybně znamenají vítězství tohoto principu po poměrně dlouhé, trochu politicky rozpačité době, jestli ta různost politických stran má v této zemi vůbec nějaké místo versus všelijaké posvátné principy věcné politiky. A to já si dovolím vytknout jako významný mezník, který samozřejmě jako nic v politice není jednou provždy, ale přece jen významný mezník. Pane předsedo, ten váš úspěch ODA značí to, že ODA začala pracovat v regionech lépe, anebo je to pouze vymezení vůči nejsilnější vládní straně? Já myslím, že byste nenašel leitmotiv naší volební kampaně, která je vymezování vůči nejsilnější vládní straně. Já myslím, že byste našel jen ono trvání na respektu různých pohledů na věci. A tenhle ten váš trochu sugestivní a trochu ideologicky předpojatý dotaz mě utvrzuje v tom, že bude ještě nějakou dobu trvat, než tu různost politických stran, názorů vezmeme jako docela patřičný princip veřejného života. Samozřejmě ODA patří mezi ty nové strany, když relativně stará, z prosince roku 89, která nemá masovou členskou základnu, to je její handicap. Strana, která měla menší počet, nebo má menší počet poslaneckých křesel, a to v principu většinových voleb vždycky znamená ještě umocněný handicap. Takže podle mého soudu to znamená bezesporu úspěch a nemám důvod, proč to neříci. Pane Kremeníčku, vy jste pátý, vy taky jste zvítězil? Já jsem určitě zvítězil, protože jako řadový občan České republiky jsem se rozhodl jít volit, využil jsem svého práva, ale tady asi půjde o něco jiného. Já jsem šel volit taky jako představitel současné komunistické strany Čech a Moravy a dovolím si tvrdit, že jde tedy o stranu reformní, stranu státotvornou, opoziční, takovou komunistická strana Čech a Moravy nepochybně je. Měl jsem zvláštní situaci, měl jsem možnost se rozhodnout mezi kandidátem ODS a České strany sociálně demokratické. Netajím se tím, že volební program ODS přece jenom je mně vzdálenější než volební program České strany sociálně demokratické. Vnáším do toho ten prvek řadového občana. A samozřejmě se přiznám, že někde v hloubi duše jsem si skoro přál, kdyby to bylo možné a zákon to umožňoval tedy, že bych volil třeba někde na Litoměřicku, Chomutovsku, nebo v okrese Brno-Venkov, nebo na Karvinsku, to jest v okresech, kde jsme měli naše kandidáty komunistické strany Čech a Moravy i ve druhém kole. Tu možnost jsem neměl, inklinoval jsem tedy k tomu, co označují za sociálnější nebo sociální alternativu, k tomu, co dnes uplatňuje vládní koalice. Jinak řečeno, prostě v tom je i nový přístup komunistické strany Čech a Moravy. My se domníváme, že nelze uplatňovat tržní ekonomiku jako takovou, že to chce přívlastky, třeba ten sociální nebo ekologický aspekt. To byl ten problém, který se tady objevil. Drobnou poznámku, já vím, 14% z prvního kola pro KSČM, to byly procenta, se kterými mnozí analytici pracovali. A dokonce
jednoznačně konstatovali, že to bude jednak jistá disciplinovanost Občanské demokratické strany, členů a sympatizantů, přesně řečeno voličského substrátu, stálého voličského substrátu, který rozhodne, ale taky řekl bych pohyb voličů KSČM ve druhém kole. A já si myslím, že se zúročil. Konec konců se ukazuje, že mnozí předřečníci, vlastně všichni, si uvědomují, že tady zvítězila asi snaha po skutečné politické pluralitě, ale přesto všechno nejsem tak úplně spokojen jako předřečníci. Ať je to, jak chce, 30% voličů není radostným signálem. Něco se v České republice děje, něco opravdu musíme společně řešit. Pane předsedo, já zneužiju váš bonmot, s kterým se přišel, a zeptám se vás, jak těžké bylo, aby komunisté zvolili tolik kandidátů KDU, ČSL a ODA. Vy jste to rozšířil, protože v předvolební kampani velice účelově se používaly triky jakéhosi blízkého vztahu KSČM a České strany sociálně demokratické. Samozřejmě jde o zavádějící záležitosti. Tak jak je tady ta mezera mezi mnou a Milošem Zemanem, tak existuje mezi těmito dvěma autonomními politickými subjekty. Žádná písemná a ústní dohoda prostě neexistuje. A já se přiznám, žádné kšeftování tady vůbec není na místě a nebude. My prostě hájíme neprivilegované lidi práce, a tak se na mě nesmí zlobit Josef Lux ani Miloš Zeman, že tu a tam se stalo, že prostě naši voliči dali hlasy těm, o kterých si myslí, že jsou slušní, na těch kandidátkách, které oni dali k dispozici. Konec konců oba předsedové si to asi uvědomují a konec konců to prezentovali veřejně i mnozí dnešní senátoři. Prosím. Já musím se usmát tomu, jak pan Grebeníček zdůrazňuje tady tu vizuální mezeru mezi Milošem Zemanem a sebou, ale to já musím říci, že než to začalo, tak on si moc chtěl sednout blíž a kameramani mu vysvětlili, že by se to špatně snímalo, takže to jste neměl říkat, pane Grbeníček, tuhle tu větičku. Ale mě určitě tady dovolí poznámku, můžu potom? Ano, ale já chci říct něco jiného, takže já jsem slyšel, že všichni komentovali ODS, tak dovolte mi, abych na to také něco řekl. Já bych taky rád poděkoval těm voličům, kteří zvolili 32 senátorů ODS, což je 40% všech senátorů, a to je výsledek, který se možná zdá někomu malý po prvním kole, ale nezdál se malý před zahájením senátních voleb. Já bych nemluvil, jako tady můj soused, o zkoušce voličů. Já to považuji za nesmírně elitářské. Já jsem žádného voliče neskoušel a taky bych se neodvážil žádného voliče zkoušet a nevím, kdo má právo voliče zkoušet. Volič je suverénní a rozhoduje se tak, jak se rozhodl. Úvaha o chybné strategii ODS, že vyvolala umělý střet s ČSSD, já musím oponovat, střet s ČSSD není umělý, ten je velmi reálný. Ten je zejména ostře a zlými slovy hrán ze strany druhé. To není umělá věc této země, to je čirá politická realita a asi je to dobře, protože ukazuje jasné kontury, jak to skutečně v této zemi existuje. Já ještě musím říci, že si nemyslím, že bychom nějakým racionálním společným postupem ve vládní koalici mohli získat více než 2/3 senátorů. To bych skoro dal za pravdu tady naší opozici, že bychom asi více než 2/3 senátorů nezískali nějakými pokusy rozdělovat si regiony v naší zemi někdy před půl rokem a někde kandidovat toho jinde onoho člena vládní koalice, ale já musím trvat na tom, že jsem to byl já, kdo vybídl ke společnému postupu a bylo to velmi, velmi příkře odmítnuto, ale to už je za námi, já myslím, že o tom dnes nemá smyslu diskutovat, protože dnes snad jdeme dopředu, snad tyto volby zřetelným posílením vládní koalice dali zase šanci na práci, dali šanci, abychom se všichni hýbali dopředu a já, pokud jsem mohl registrovat první reakce z ciziny, já myslím, že to svět tímto způsobem také jasně zřetelně hodnotí jako zřetelný úspěch.
Já bych vyšel z toho, že v tom druhém kole, když jsme rozhodovali pouze mezi dvěma kandidáty, se samozřejmě ta situace trochu polarizovala a mnozí z nás se dostali do poněkud absurdních situací. Já například jsem se ve svém volebním obvodu v Praze rozhodoval mezi Václavem Bendou a Pavlem Tigridem. Volil jsem Pavla Tigrida, i když jsem měl 101 výhrad k jeho minulé kulturní politice, ale pořád to bylo podle mého názoru lepší a odpovědnější, než nejít k volbám. A z tohoto důvodu bych se trochu víc zamyslel nad tím, proč 70% lidí nešlo volit. Já si myslím, že samozřejmě část z těchto 70% nešla volit proto, protože lidé nemají rádi Senát, zpochybňují Senát jako instituci, ale myslím si, dejme nyní... Ale pane, to padlo, v tom je i trochu vaše vina. Myslím si, že mnoho politiků v té či oné době říkalo svoje pochybnosti o Senátu. Ty pochybnosti byly legitimní, jsou země, které mají dvoukomorový systém, jsou země, které mají jednokomorový systém a ani jedna z těchto zemí není kvůli tomu více nebo méně demokratická. Ale v každém případě chci říct si, nechme teď Senátu šanci klidně pracovat, ať si získá určitou prestiž svojí konkrétní aktivitou. Já vidím jakousi šanci na úspěch právě v klidném a věcném dialogu o konkrétních návrzích zákonů. V tom, že zmizí taková ta předvolební horečka a předvolební vášně, tady byly prostě dvoje volby v krátkém intervalu za sebou. Teď, doufejme, je minimálně do komunálních a jak věřím i do regionálních voleb, tedy do roku 98, dostatek času, nechť politické strany, ať už v poslanecké sněmovně nebo v senátu, předvedou, co umí, jaké konkrétní věcné návrhy předkládají a nálepkovat předem tyto návrhy, že některé jsou proreformní a některé jsou antireformní, je podle mého názoru nesmysl. Pan Galvora se hlásí. Vyřiďme tuhletu agendu a navrhuji a věnujme se tomu, jak senátní volby ovlivní budoucí politickou scénu. To už je dnes. Nicméně chtěl bych říci, že v červnu tohoto roku ústřední sněm ODI, zhruba v té době vedení lidové strany, vyzvalo k té trojdohodě v rámci celé koalice a tato dohoda byla přijata, prosím, nemusela být. To je přece legitimní rozhodnutí každé politické strany, jak se do voleb připraví. Nebyla přijata tedy ODS. To, co jsme, pane předsedo, odmítli, bylo to spojení toho hovězího s bůčkem. To bylo to spojení návrhu na společný postup v senátních volbách s úvahou o budoucí integraci stranické. To bylo odmítnuto. Nikoli samotná trojdohoda, protože ta byla naopak námi potom navržena. Je to jedno, je to úplně nepodstatné, ale chtěl jsem, aby tohle to tady také zaznělo pro úplnost. Osobně si myslím, že možná koaliční kandidáti, koaličně vybrané osobnosti by možná měli možnost dosáhnout ještě lepšího výsledku, a možná, že ne, to jsou ex post úvahy, spekulace, které se neopírají o žádná významná fakta, ta ještě nejsou zhodnocena. Jeden zajímavý rys volební kampaně senátní tady byl. Zmínil se o tom pan Grebeníček, který se téměř omluvil panu Zemanovi a panu Luxovi za to, že jeho přívrženci dali kandidátům lidové strany a sociální demokracie své hlasy. Vynechal mne, což liberálním komentátorům doporučuji k pozornosti. Jestli je to pravda. Nicméně. To může být. Jovičku, vy to tak kazíte, taková hezká pohoda tady. Nicméně, prosím vás, přestaňme rozdělovat voliče na ghetta. A přestaňme razit docela hloupou myšlenku v heslo já nechci hlasy od každého lumpa. Přece my chceme hlasy ode všech a proto se je snažíme přesvědčit. To není nic nakažlivého jednou za tu nebo onu dobu zvolit kandidáta té či oné strany pro občana. A tohle to ze strany politických míst i komentářů docela podivně znělo minulý týden před druhým kolem. To je přece normální, že usilujeme o hlasy. Řekl to pan předseda Klaus před týdnem, já to jen potvrzuji. Jednou za nějakou dobu vždycky jsou všechny politické strany navzájem sobě konkurenty. Každá každé.
tento moment byl oslaben mezi ODou a stranou lidovou v těchto volbách, protože jsme se dohodli, nebyli jsme si konkurenty. Ale jinak přece není nic špatného na tom snažit se o co nejlepší volební úspěch. A já odmítám ty povznesené komentáře, na co ta či ona politická strana před druhým kolem hrála. Jestli se měla či neměla vyslovit ta či ona podpora. To je přece legitimní právo každé politické strany a na tom závisí volná soutěž politických sil usilovat o co největší, bylo řečeno, maximalizaci volebního zisku. I když tady to bylo kombinováno tím modelem osobního nasazení kandidátů v jednotlivých regionech. Chtěl jsem tedy říci, po mém soudu nedopřejme Senátu příliš mnoho času k práci. On je hozen do vody a on bude muset pracovat bez nějakého příliš velkého času k aklimatizaci. Ale co pro vládní koalici z této situace vyplývá po mém soudu, je, že musí ona témata vámi tolik zdůrazňované nespokojenosti veřejnosti a občanů, že je musí neprodleně uchopit a v rámci a na základě svého programu velmi dynamicky s nimi jít vstříc do obou komor našeho parlamentu. Tak pánové, pánové, já bych reagoval. Potvrdit původní poznámku pana Kalvody ohledně těch dohod, bylo to tak, jak to říkal. A já myslím, že je důležité říci, že prostě lidé neuvěřili ani tomu, že musí skládat nějaký reparát parlamentních voleb, ale ani neuvěřili tomu, že je důležité svrhnout vládu, když to teď velmi přeženu. Prostě myslím si, že voliči se projevili jako suverénní, inteligentní, rozumní lidé a je to velmi dobře. A já jsem v dnešním mimořádném vydání Mladé fronty dnes, či pouze dnes, senátním volbám, četl velký titulek, kde je napsáno Senát je zvolen, patová situace potrvá. Prostě to je nesmysl. Tady žádná patová situace nepotrvá. Patová situace možná pouze pro někoho, kdo si třeba přál jiný výsledek, nebo kdo si přál většinu a tak dál, ale pro tuto zemi tady přece žádná patová situace není. Pro tuto zemi voliči se vyjádřili, jak se vyjádřili, politikům patří pouze za to poděkovat a respektovat jejich vyjádření. A voliči, jak se zdá, si nepřáli žádnou generální opravu červnových voleb, protože učinili to, co učinili. A já si myslím, že naopak tato situace je životodárná. V tom smyslu, že nutí politiky k tomu, aby se naučili vedle sebe žít s různými názory, aby se naučili pracovat i v situaci, kdy se nevede o pět koňských délek a tak dál. A čili si myslím, že prostě tenhle nadpis není správný a že ta realita je prostší a prostší v tom smyslu, jak to vlastně lidé v těchto volbách vyjádří. Pánové, pojďme přes to dalším vývoji. Pan šéfredaktor naznačuje, že bych mohl taky něco... Já jsem šéfredaktor, já jsem redaktor. Dobře, no ale a co není může opět být, že ano. A já vám to přeji. Já bych chtěl navázat na pana místopředsedu, samozřejmě předsedu občanské mozecké aliance, naprosto jasné. Já jsem měl v 10 hodin tiskovou konferenci, byl tam jeden náš čerstvý senátor a byla tam například i herečka Jiřina Švorcová. Vy jste to řekl v jiné podobě a myslím si, že na patřičné úrovni. Já ji respektuji, tu úroveň. Já to posunu kousek dál. Skoro mám pocit, že vůči naší straně se tu a tam v některých pokleslých sdělovacích prostředcích, a to nepodsouvám žádné politické straně, žádnému předsedovi v tuto chvíli, uplatňovalo něco, co bych si dovolil skoro označit jako politický rasismus. A skoro mám obavy, že někteří naši kandidáti si to prostě nenechají líbit. A tak, jak jsme nedávno v petičním výboru odborně rozmlouvali na téma, jaký je stav v naší justici a podobně. Prostě jestliže budujeme právní stát, tak to není možné. To, co se děje někdy vůči naprosto plnohodnotným lidem, jak se prostě mnozí chovají, tam nejde ani o profesionální stránku, tam jde samozřejmě o etické aspekty, ale hlavně taky o právní aspekty. Pokud naši voliči se rozhodli svobodně, své právní lidé, a dali hlasy například některému kandidátovi KDU-ČSL, tak rozhodně ne, protože by souhlasili se zemědělskou politikou pana ministra. Pokud dali hlasy sociální demokracii, tak rozhodně ne proto, že by snad souhlasili s tím, že někteří poslanci nebo celý klub reagovali na vládní prohlášení
případně na rozpočet, tak jak reagovali. Já chci naznačit, že je to mnohem plastičtější a že se prostě bude ta česká politická scéna kultivovat, soutěžit a snažit se získat jednotlivé subjekty pro sebe i nadále příznivce. Takže v žádném případě KSČM se někomu nepodbízela a podbízet nebude. Nebude. Tak pánové, pojďme k dalšímu vývoji. Pane předsedo, za stávajícího stavu po výsledcích senátních voleb je velmi pravděpodobné, že se ODS do budoucna stane v řadě případů při projednávání zákonů obětí vydírání ČSSD, KDU, ČSL, ODA a za tichého smíchu komunistů. Neuvažujete o tom, že byste odešli do opozice? Myslím, že to nadsazujete a skoro vybízíte tady mé koaliční partnery, aby oni na to ostře zareagovali. Já myslím, že když jsme tady slyšeli soudruha Grebeníčka, jak vybízí ke kultivaci naší politické scény, což považuji za zejména mimořádně půvabné uslyšet od komunistické strany, tak já si myslím a musím dát zapravdu panu předsedovi Luxovi, že ten nadpis Mladé fronty dnes, který jsem uviděl teď poprvé, je falešný. Já si myslím, že patová situace by byla i nadále, kdyby došlo k tomu, že by opozice zvítězila i v Senátu. To by pro mě byla patová situace. Přesto nebylo by pro vás lepší být v opozici dnes? Já mám pocit, že v této zemi je potřeba něco pozitivního udělat a nemám pocit, že bychom měli přistoupit na tento krok. Já plně věřím tomu, že tady je šance, je prostor a můžeme a mohli jsme diskutovat o tom, jak velký byl ten prostor po jarních parlamentních volbách, ale mně výsledek senátních voleb se zřetelným vítězstvím vládní koalice, ten prostor pro provádění racionální vládní politiky v každém případě zvětšuje a proto ten pad, jestli je to vhodné slovo, každé je nadsázkou, ale řekněme-li ten pad, tak z toho patu bylo vykročeno. Ten král v té šachové hře se dostal z toho beznadějného nebo složitého obležení. Takže jestli ten příměr je vhodný nebo ne, já teď nechci polemizovat, ale byl tady přečten. Pane předsedo, chtěl byste ODS v opozici? Jak tomu musím? Já si myslím, že ODS by měla ještě nějaký čas zůstat ve vládě z jednoho velice prostého důvodu. Tato strana hájí určitý styl politiky, získala si určitý objem přízně voličů. Já sám jsem přesvědčen, že postupně bude tento objem přízně klesat, ale voliči se sami musí přesvědčit, že tato politika je v řadě věcí chybná, voliči nejsou malé děti, já souhlasím s tím, že nemá cenu je poučovat. Ale já bych se ještě vyjádřil k vaší otázce po tom vydírání. Prosím vás, nestotožňujme nesouhlas s nějakým konkrétním zákonem, s vydíráním té druhé strany. Tak ji prostě řeknu, nesouhlasím z toho a z toho důvodu s vaším zákonem. A mohou zde vznikat a měly by vznikat konkrétní, já to nechci nazvat koalice, ale řekněme spojenectví nebo dohody, které se budou týkat konkrétních zákonů. Ocitneme se ve výrazném rozporu a všichni to víme, třeba ve věci věkové hranice pro odchod do důchodu. Ale můžeme se ocitnout, alespoň s některými stranami, ve shodě ve věci regionální samosprávy nebo oddělení penzijních fondů od státního rozpočtu. Prostě hledejme konkrétní dialog nad konkrétními věcnými tématy. Předvolební vášně skončily, je potřeba začít pracovat. Já bych také odmítl ten termín vydírání. Protože my prostě jsme v demokracii a tady existují suverénní politické strany, ty mají své programy, své názory na věci a tyto programy a tyto názory obhajují. To přece není vydírání, to je prosazování těchto názorů a je důležité, aby ti, kteří mají různé názory, a to k demokracii patří, pouze dříve, když měl někdo jiný názor, tak byl nepřítel. K demokracii patří jiné názory. A je, aby jsme v tom udělali pořádek, aby jsme nezaseli do myslí diváků přílišný zmatek touto diskuzí, tak je třeba jasně říci, že tady existuje koalice tří politických stran, které spolu uzavřely koaliční dohodu, tuto dohodu promítly do programového prohlášení vlády a toto je ona smlouva s lidmi této země a těchto tří politických stran a je prostě nedotknutelná, jednoznačná. Ale v těchto senátních volbách se nevolili toliko pouze strany, ale prostě konkrétní lidé a právě onen jakoby
v úvozovkách zmatek byl do toho vnesen právě tím, že tato koalice šla ve dvou mužstvech do tohoto utkání, do této legitimní politické soutěže. A já si myslím, že to bylo v pořádku a že výsledek dopadl tak, jak dopadl. Nyní je třeba ho vyhodnotit, každá politická strana si z toho vezme svoji zkušenost a souhlasím, že v tuto chvíli je klíčové pro členy vládní koalice uskutečňovat programové prohlášení vlády. Neříkejte, pane předsedo, že nevyužijete vlastně svého vítězství těch 13 senátorů v dalším vymezování uvnitř vládní koalice? Proč říkáte škaredě nevyužijete? Vy říkáte slova vydírání, nevyužijete. Je to přeci legitimní. Nesporně. Tady politika pravého středu byla posílena a je to legitimní. A to je demokracie. Proč ta slova vydírání a tak dále? Dovolte mi se přidat do té zajímavé pojmoslovné mely. Já se úplně stejně, ale v klidu a s úsměvem ohražuji vůči tomu vydírání, ale ne vůči tomu slovu, ale vůči tomu předsudku, z kterého ta otázka pramení. Já vím, vy jste ji exponoval proto, abychom se nenudili, abychom se tady trochu vzrušili politicky, ale... Pane předsedo, vy jste starý mazák těchto debat, takže víte přesně, kam to mířilo. Tak moment, tak to jedno po druhém. S váma se vypořádám za chvíli, pane Černý, teď za tuhle otázku. Ale akon toto vydírání. Tady bylo módou ideologizovat politiku a dosud je, a vy jste toho monumentem tady, pane redaktore. Protože co je pozice a co je opozice? Byly celé roky titulků o opozici uvnitř koalice. A já vás vyzývám, než takový soud uděláte, podívejte se, v čem kdo zastává jakou pozici. Jestliže zastává pozici, že je třeba něco z oné minulé nebo dnešní koaliční smlouvy splnit, pak je to pozice. A kdo to splnit nechce, ten je v opozici. Rozdělujte, prosím, spravedlivě. To prosím není atak vůči jakékoliv politické straně, ani ODS. To je útok proti zjednodušenému ideologickému vidění, kdy si možná někteří redaktoři pletou podporu nějakého politického směru s podporou nějaké firmy politické. Takže žádné vydírání, žádné využívání, žádná poťouchlost a podrážení toho dunivého kroku směrem tam či onam, prostě legitimní politické úsilí, které budiž veřejně formulováno, a nechť se usoudí, co je pozice, co je opozice. Poslední slovo, či poslední větu. Já si myslím, že vládní koalice zvítězila. Myslím si, že je to pro ní nejen důvod, aby se rozvalila v neděli v křesle a libovala si, ale že je to důvod pro umocnění toho hlasu, který zněl po letních poslaneckých volbách. Tady musí vládní koalice dělat svoji koaliční politiku a nikoli politiku, o kterou bude obchodovat v každém jednotlivém případě s opozicí. Ona si musí opozice být vědoma a respektovat ji, ale svoji politiku musí dělat jako koaliční, ne jako koaličně opoziční. Tyto senátní volby tento moment jen podtrhly a myslím, že všichni tři na této straně stolu, ne barikády, se na tom shodneme. Nastávají témata, o kterých se mluví, která jsou nesporně politicky závažná, jsou reálná, existují. Nemůžeme odbývat jako hospodskou nespokojenost. A myslím, že teď je pravý čas na to, anebo v pondělí, je pracovní volno, abychom s tím neprodleně začali. Dobře. Pane Grebeníčku? Já jsem se nedávno vyznal, a bylo to při recepci na Hradě, jednomu redaktorovi zpráva, proč to neříct, inženýr Petr Úl, že v poslední době, pokud mám jaksi unavenou duši, tak si pustím Karla Kryla, anebo si přečtu jeho komentáře Petra Úla na stránkách Práva. Proč to říkám? Je to dobře, že ano, pane premiére. Proč to říkám? Jinak jako Petr Úl samozřejmě elegantně odpověděl, říkal, škoda, že jsem to nedělal dřív, jenom jako na vysvětlenou. Ale proč to říkám? Protože tady byl vnesen prvek zase jakési strašáka, soudruh Grebeníček a podobně. Možná, kdybychom rekapitulovali svoji minulost, tak zjistíme, kdo byl kdo do listopadu a kdo je kdo po listopadu. Možná bychom taky zjistili, kdo byl v nomenklatuře sekretariátu Ústředního výboru komunistické strany Československa, soudruh, oslovení mi příliš nevadilo. Ale já nechci zacházet až do detailů a mohl bych. Takže v tuto chvíli chci spíš říct jednu věc. To, co se tady teď diskutuje, asi mnohé věci se budou
reálněji zviditelňovat při tom, kdo koho navrhne na předsedu Senátu. A to bude asi otázka, která bude velmi zajímavá. Podpoříte lidovce jako šéfa Senátu, pane Grebeníčku? Vy to říkáte tak nádherně a sugestivně, lidovce. My tam máme opravdu jenom dva senátory v tuto chvíli. A jsme v reálu... Mediálně třeba. Ne každého lidovce, ne každého, ale ani každého, ani ne každého sociálního demokrata. Čili jde skutečně o kvalitní... Nechávejte, tak zmiňte se taky o Odě, no. Samozřejmě, samozřejmě, ani ne tedy každého, kdo kandidová za Občanskou demokratickou alianci. To znamená, aby to byl synchron profilace stranické a tedy osobnostní, aby to byla přirozená autorita, která dokáže tu a tam se povýšit i nad tu stranickost. A zdá se, že o to bychom měli společně usilovat. Já znovu se vracím k tomu termínu státotvornost. Já ji samozřejmě nevidím asi tak jako reprezentace ODS a rozhodně tedy budeme soutěžit v další orientaci. Ale jsou věci, které by nás asi měly spojovat a mám dojem, že ty styčné plochy jako pro občany tohoto státu, pro někoho, kdo se identifikuje s tímto národem, že bychom mohli najít společné zázemí. No já zaprvé jsem uspokojen, že pan Grbeníček nenavrhuje nikoho z ODS do čela Senátu, kterého on by chtěl podpořit. To je docela uspokojivé zjištění. Ale já nemohu souhlasit s tím, jak se debata trošku potočila k tomu směru, za který začal pan předseda sociálních demokratů. A myslím, že trošku tomu nahrává i slůvko neideologizovat politiku. Já nemohu souhlasit s tím, že politika jsou jen a jedině jednotlivé konkrétní dílčí věci, konkrétní dílčí zákony, úvaha o tom, jestli oddělit či neoddělit penzijní fondy od státního rozpočtu. Politika není jenom toto. Politika neumožňuje, abychom rozmlžili ten celek a ztratili ty základní obrysy a kontury, a abychom se volně združovali v koalice nad tímhletím konkrétním zákonem, tahle koalice nad jiným zákonem, jiná koalice. Já myslím, že tak ten svět neběží, tak ten svět opravdu není. Tady přeci je zřetelná hranice mezi dvěma viděními pohledu na tuto zemi, kudy má směřovat, kam má jít. A nezakrývejme to tím, že se budeme libovolně združovat s tím či o ním na jednotlivé věci. Prostě ten střed toho odlišného vidění a ten pokus změnit celý pohyb, který tady nastal někam jinam, já myslím, že to je věc zřetelná, jasná a neuhýbejme od toho, říkejme si to jasně, že to tak je. Pane předsedo, já bych, když dovolíte, reagoval, už jsem nějak dlouho nevěděl. Podívejte se, já se domnívám, že dokážu pochopit pana premiéra tam, kde říká, že několik zákonů nebo řada zákonů je v určitém kontextu, že tvoří jeden myšlenkový celek, jednu koncepci, když ty pojmy koncepce pan předseda někdy odmítá. Ale to není totéž, co ideologie. Ideologizoval tady bolševik. Bolševik například jakoukoliv kritiku nálepkoval slovy, že je to útok a podvracení základů socialismu. Já tady občas nad konkrétními návrhy, třeba jak zabránit ekonomické kriminalitě, slyším, že je to podvracení polistopadové transformace. Tuto kritiku považuji za ideologickou a nezlobte se na mě, tak trochu bolševickou. Prostě to paradigma, ten styl myšlení z té minulé doby v některých z nás stále ještě přežívá. Já tvrdím, že tady nejde o spor mezi transformačními a protitransformačními silami. To jde meritorně stejně jako v celé západní Evropě o spor, který se velmi zkratkovitě nazývá ekonomika volného trhu a sociálně tržní ekonomika. A to není ideologie, to nejsou dvě ideologie, to je pouze jiné pořadí hodnot, kdy jedno více zdůrazňuje aspekty sociální, mravní, ekologické, druhé v podstatě klade větší důraz na hodnoty ekonomické. Já teď nechci ostrakizovat žádný z těchto konceptů. Pouze tvrdím, že to není ideologie a že nikdo z nás tady nemá co obracet ty druhé jako pohany na jedině správnou víru. Promiňte, pane předsedo, ještě předešlu. Pan premiér řekl, že tady jsou vlastně dvě roviny
opozice a koalice. Můžete, pane předsedo, říci, jaké jsou rozdíly mezi sociálním vnímáním otázek mezi KDU, ČSL a ČSSD? Hned doplním. Nemůžu já už nic neříct a já udělám strašnou výjimku na těchto sedánkách, ale já jsem opravdu dávno před touto debatou slíbil, že se zúčastním sedmičky na Nově. A já jsem opravdu nucen teď tuhle tu chvíli odejít. Takže já vám to slovo okamžitě vracím zpátky, ale já si myslím, že to tak musím teď učinit. Já jsem původně slíbil, že jsem sedmičku s panem Zemanem, on se jí zřeknul nakonec, ale já už nemohu dělat, než tam odejít. Promiňte, pane premiére, toto je dezinformace, dovolte, abych za vaší přítomnosti na to reagoval. Pan šéfredaktor Vávra nabídnul nám oběma ve stejný čas sedmičku na Nově. Já jsem řekl, že s vámi velice rád do té sedmičky půjdu, ale že bych považoval za urážlivé pro předsedy ostatních politických stran, kdybych tady nebyl, když jsem to předtím slíbil. Taková jsou fakta. Takže já věřím, že tady odpoví všichni dobře za mě, takže já nemusím dál bojovat jednotlivé koncepty. Nicméně, pane Lucí, on to určitě řekne dobře. Takže naschválnou. Děkujeme. Já bych chtěl říct, že představu to onoho střetu dvou světů, kdy jeden jde dopředu a jeden jde dozadu, že ji prostě odmítli voliči, ne politikové. Voliči odmítli. A voliči v těchto volbách ukázali, že prostě chtějí tady pestřejší politické spektrum, že respektují onu tradici určité plurality. A to si myslím, že je velmi, velmi, velmi hodnotné. Vy jste se tady ptal na naše rozdíly a na rozdíly sociální demokracie. Víte, my se prostě blížíme tomu evropskému modelu. A v Evropě není nikde střed nějaký dualistický. V Evropě jsou takové tři základní politické proudy. Proud sociální demokracie, proud liberální a proud křesťanské demokracie. A my se tomu proudu blížíme i u nás. A křesťanská demokracie stojí na principu sociálně tržního hospodářství, na principu volného trhu, ale také principu solidarity. A křesťanská demokracie je projekt pravicový. Je to projekt, který staví proti různým druhům kolektivismu, jednoznačně individualismus. Je to projekt, který nerelativizuje vlastnictví, který ho velmi, velmi pečlivě ctí. Sociální demokraté, ano? A který, já tady vysvětluji onen rozdíl, čili se poslouchejme. A tento projekt jednoznačně vznikl a existuje jako projekt křesťanské demokracie, vznikl v Německu a stojí na něm většina západních demokracií a stojí na něm o něm poválečný úspěch, například Německa. A je legitimní říct, že v mnoha věcech se lišíme v těch, o kterých jsem hovořil, a v mnoha dalších. Ale je také zřejmé, že v té myšlence solidarity, v té myšlence, která prostě odmítá volný trh jako cíl našeho snažení, která vedle volného trhu vidí nutnost solidarity těch zdravých, mladých a úspěšných a bohatých s těmi, kteří jsou staří, nemocní a tak dále, v té máme určité styčné body. A je důležité si to jasně říci a samozřejmě je také legitimní hledat na základě těch styčných bodů podporu dobrých věcí, které jsou pro dobro ne politických stran, ale pro dobro této země a lidí této země. A ještě bych si dovolil zdůraznit onu myšlenku, která tady tak trochu zapadla. To je myšlenka té nízké volební účasti. Já jsem přesvědčen, že lidé nešli volit právě proto, že necítili potřebu něco opravovat. Že necítili potřebu měnit ani červnové volby, ani nechtěli svrhnout vládu. Myslím si, že také lidé možná nešli proto, že někteří politikové relativizovali potřebnost senátu. A nebo z nedůvěry k ním. A možná také lidé odmítli určitý politický styl, který v duchu onoho střetu dvou světů se tady předváděl. A já už jsem zvýraznil tu myšlenku určité zkušenosti z těchto senátních voleb pro příští nějaké budoucí referendum o našem směřování do Evropské unie. Já tady vidím mnoho podobného. Jestliže tady někteří lidé roky relativizovali potřebnost senátu, tak prostě pak se nepodařilo za několik týdnů nebo měsíců přesvědčit lidi, že je to potřeba. A jestliže se v současné době relativizuje některými politiky určitá potřeba vstupu do Evropské unie, která dle mého názoru nemá alternativu,
tak není možné prostě vést tuto diskuzi v uvozovkách a pak několik týdnů před referendem si myslet, že lidé změní názor. To bychom naše občany podceňovali. Pane Kalvodo? Tak, já už jsem se chvěl, že se nedostanu ke koaličnímu slovu, ale mě během těchto posledních minut napadlo mnoho věcí, které by bylo důležité říci, spíš než se přetahovat o to, kdo vyhrál v senátních volbách, když je zřejmé, že jsme vyhráli my, samozřejmě. Podívejte, důležité je se podívat na fakt, že je rozdíl mezi ideologií a politickou koncepcí. Nesporně. V tom je rozdíl. Že je hlubší to, na čem je založena jakákoliv vládní koalice, než najde-li nějaký styčný bod s opoziční politikou, který ale nemá právo z tohoto důvodu ideologicky odmítat. Proč by to dělala? Platí snad i naopak. Bylo by důležité mluvit o tom, jestli onen sociální stát v podobu, či sociálně tržní stát v podání stran socialistických a sociálně demokratických, jestli náhodou neprožívá docela výraznou krizi, a jestli ta krize v Evropě není plodem minulého rozhazování. Je důležité říci si, jestli ta solidarita musí být jen pod kuratelou státu a z rukou finančních úředníků státu, nebo jestli má pro ní být vytvořen prostor, aby byla občanskou solidaritou. Ale to jsou všechno věci, s kterými se, vážení kolegové, setkáme co nevidět. Protože, a k tomu se chci dostat, život sám totiž ukázal, že ideologií už se ani transformační, ani protitransformační politika už se dál neuživí. Že se bude živit na tématech, která jsou tématy dne, a ať už je to finanční kriminalita, nebo vůbec kriminalita. Ať jsem trochu nemilosrdný i momentálně k sobě, ať už je to fungování justice, ať už je to bankovní sektor. To všechno jsou témata, která musí vládní koalice, jsou zavázána výsledky i těchto senátních voleb, okamžitě uchopit a začít o nich neideologicky, ale s politickým konceptem své vlastní politiky rozhodovat a něco konat. Nestačí, že se bude koalice s opozicí nálepkovat, že bude koalice vyčítat opozici, že se chová jako opozice. To je přece nesmysl. Když bude opozice vyčítat koalici, že sleduje svůj vlastní program, to je také nesmysl. Čili buďme trochu odvážnější, mluvím teď o vládní koalici. V tématech, jako je snížení daní, deregulace všeho možného přeregulovaného v této zemi, ostatní otázky, které umožní solidaritu, občanskou solidaritu, ne státní papundeklovou. Buďme odvážnější v těchto věcech a to nalepkování, to přijde potom samo a nebude už podstatné. Opakuji, nebude už důležité. Já chci jenom navázat. Myslím si, že v každém případě se ukazuje, pokud by byl jednokomorový parlament, nebo nyní máme dvoukomorový, obojí je prostě přijatelné. S tím, že jsme měli velké výhrady k druhé komoře k senátu a nechci rekapitulovat všechny známé skutečnosti. Prostě jsme ctěli ústavu, ta ústava má konkrétní podobu a obojí je demokratické. Tak je to ve vyspělých demokraciích s těmi různicemi. Ale jedno je jisté, vládní koalice má tolik senátorů, že může uplatňovat to, co jí přísluší z této pozice druhé komory, z pozice tedy někoho, kdo může posuzovat návrhy zákonů, které sněmovna tedy přijme. Čili myslím si, že přece jenom si svoji pozici jaksi udržela a do jisté míry i podtrhla. A nebude to jednoduché. Rozložení sněmovny je takové, jaké je. My budeme pokračovat dál v této politice a znovu konstatuji, že přece jenom mám dobrý pocit, že pokud se týká Komunistické strany Čech a Moravy, prokázali jsme, že upřímně hájíme zájmy lidí neprivilegovaných, zájmy lidí práce. A jestli pan premiér, a nechci teď už tímko skončím, utíkal, právě protože tu není, ale ta otázka tady zešla od vašeho kolegy, zda bychom podpořili na předsedu Senátu kandidáta KDU-ČSL. Já prostě říkám, že jsou různí křesťané. Kdyby to byl třeba, já nevím, Václav Benda versus třeba primátor pražský, že ano, pan Koukal nebo pan Pidhart, tak samozřejmě pan Václav Benda má z našich pozic menší šanci. Páni předsedové opozice, já mám ještě pro vás otázku. Pane předsedo Zemane, politika je taky trochu obchod. KSČM vás
velice výrazně podrželo v těchto volbách. Za co? My jsme stejně tak jako KSČM možná podrželi, ale když říkám my, tak to myslím sociální demokracii i ODA a stranu lidovou a nic za to nechceme, ale to byl spíše bonmot, protože u volební urny se volič neprokazuje, zaplať pán Bůh, stranickým průkazem. A při pouhé 30% účasti nikdo z nás přesně neví, kdo koho volil. Já jsem také říkal, že jsem volič pana Pavla Tigrida, i když mě v realitě nikdo nepřiřadí k panu Tigridovi, ale já bych chtěl stejné právo, aby v České televizi vládla rovnoprávnost, jako měl pan Kalvoda, který vyjádřil stanovisko koalice. Dovolte mi tedy pouze dvěma poznámkami vyjádřit stanovisko opozice. Ta první poznámka se týká pořadí hodnot. Prosím, pozor, celé opozice nebo jenom vaší opozice? V každém případě sociální demokracie, tak. Ale myslím si, že sociální demokracie je v této zemi opozicí, není součástí vládní koalice, jak jistě i vy víte. Takže dovolte... Všiml jsem si už, ano. Ano, je zajímavé, že jako redaktor vládní politiky nepřerušujete opozičního ANO, ale já to chápu jako příjemné zpestření. Dovolte mi, abych přesto pokračoval. Podívejte se, když je někdo, člověk, který má jako základní životní hodnotu ochranu životního prostředí, stane se patrně členem strany zelených. Když má tuto hodnotu na druhém místě a na prvním má třeba sociální spravedlnost, možná, že bude v sociální demokracii, když ji má na třetím místě, možná v křesťanské demokracii, a když si myslí, že ekologie je šlehačka na dortu, tak možná bude v ODS. Je to dobře nebo špatně? Ani jedno, ani druhé, je to svaté právo toho člověka. Tolerujme si tyto hodnoty. A druhá a poslední poznámka, kterou chci říci, a tady bych navázal, souhlasně navázal na pana místopředsedu Kalvodu. Jsou zde dva styly politického uvažování. Jeden říká, tady máš bílý list papíru, na něm je nakreslen bod A a bod B, a z toho bodu A do bodu B vede jedna jediná čára, jedna jediná přípustná cesta. A já vždycky říkám, lidé, chtějte mapu, kde bude víc bodů, kde bude víc cest, kde budou křižovatky těchto cest, podobně jako jsou různé hodnotové systémy, vy po těch cestách nemusíte jít. Ale pokud jste svobodní občané, musíte vědět, že existují. A když vám někdo místo mapy vnucuje jenom ten nepopsaný list papíru s jedinou přípustnou cestou, tak právě to je ideologie a právě to je ten negativní politický styl, který se tady občas objevuje. Tak se dostal ke slovu. Demokracie prostě jsou různé názory a je to také volba. Tak jako pan premiér v tuto chvíli zvolil televizi Nova na místo České televize v těchto minutách, tak i v politice lidé mají možnost volit ty nebo ty strany a říkat ty nebo ony názory. Pan Grebeníček tady se snaží vyslovit podporu nebo nějakou podporu případným našim kandidátům a tak dál. Já chci jasně říci, že tady existují suverénní politické strany. A naše politická strana nezakládá svoji budoucnost a svoji existenci na spolupráci s komunistickou stranou. Dokonce ani tato budoucnost této strany není založena na spolupráci ani se sociálními demokraty, ani ODS. Prostě je to suverénní politická strana. A voliči volili mimo jiné také konkrétní osobnosti. Oni měli několik voleb. Někteří zvolili volbu i to, že nešli k volbám. A čili myslím, že je potřeba to jasně říci. A když už jsme se dostali k tomu předsedovi sněmovny, já bych, přestože bych považoval za přirozené, že existují-li, a dnes už je zřejmé, že existují tady tři takové základní politické proudy, sociálně demokratický, liberální a křesťansko-demokratický, aby onen třetí proud měl svého reprezentanta ve vrcholových funkcích. Přestože bych to považoval za přirozené, tak ale chci říci, že by bylo pošetilé, aby o tom rozhodovali předsedové politických stran. O tom prostě musí rozhodnout senátoři sami a to prostě nechci předbíhat. Pane Černý, vy jste se ptal, co za to všechno. To znamená, stále vidíte KSČM, že byla ve hře. Já pocházím z Jižní Moravy a tam jsou asi opravdu i dnes stále ještě pohostění lidé. Takže když náhodou někdo přijde a my ho pohostíme, tak nikdy nemluvíme o tom, že by něco za to mělo dát. Prostě já bych chtěl naznačit, možná i to prostředí mě nějak determinovalo a svým způsobem v těch závitech šedé kvůli Moskové se nehoní peníze, ani posty. Nešlo o kšeft. Šlo opravdu...
Tady je otázka na to, co za to chcete, za případnou možnou podporu. Zeptejte se, co za ní dáme, ti, kteří případně možná zřejmě dostali. Pan Lux už to řekl, vůbec nic. No, já bych neřekl vůbec nic, já budu štědřejší. Dostanete za to různost politického spektra. Tak, a to je velmi cenné, to je velmi cenné. Pánové, debata končí, senát je zvolen, nám nezbývá nic jiného, než mu popřát, ať se mu daří, ať je na naší politické scéně výraznou oporou demokracie, o kterou nám jistě všem jde. Díky, na viděnou. Na viděnou. Na viděnou.